Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Tomáš, tohle je Bitey Game a dneska se podíváme, jak se hraje Evolent, což si můžete říct, že je trošku divný, já mimochodem zatím trošku ještě slumím zvuk. Proč na Evolent, když tady krásně dole v rohu vidíte 2013? Jo, je to 2 roky stará hra, ale momentálně vyšlo Evolent 2 a já se to chystám hrát tady na kanálu jako Let's Play, tak jsem si říkal, podíváme se na jedničku, až vůbec víte, o co jde. Je to 2 roky stará hra, já už jsem ji hrál, už jsem ji myslím i dohrál a je to velice zajímavý nápad, který jsem nečekal, že dostane druhý díl a jsem rád, že dostal. Je to v podstatě o tom, že procházíte historii videoher. Jenže s tím spočívá i pár problémů, který si hnedka na chvilku řekneme. Jako vždycky, tohle je samozřejmě jak se hraje, takže se mrkneme i na nastavení a na podobné kraviny, který tady víceméně není. Máte hudbu, máte jazyk, který jsou tady 3, a máte nastavení ovladače, který spočívá v tomhle. Zmáčknete akci, zmáčknete cancel, zmáčknete menu. To je vaše nastavení ovladače. Žádný jiný nastavení tady není. Je pravda, že ve hře moc ani dalších potřebných věcí není, ale bylo by fajn, kdybychom si mohli nastavit, já nevím, rozlišení. Jo, jasně, ta grafika se mění v průběhu té hry. Za chvilku uvidíte, jak to myslím. Ale stejně by bylo dobré si nastavit aspoň detaily prostě pro určitý ty období, já nevím, asi by to bylo těžké nastavit, ale bylo by to fajn mít. Jak to uděláme je, že vám ukážu začátek hry, protože ten je nejzajímavější, s čímž spočívá i největší problém té hry, který si za chvilku řekneme. Takže se mrkneme na Evolent. Máme pravý tlačítko, můžeme jít doprava, nemůžu jít doleva. Máme levý tlačítko, už můžeme chodit na obě strany. Už máme všechny strany. Už se nám bude posouvat obrazovka a tak dále. Asi chápete, jak to tak trošku funguje, že? Můžete si říkat, možná je tady nějaký ticho. Už máme zvuky. Už máme lepší scrollování a tak dále a tak dále. V podstatě asi vám je už jasný, že to funguje tak, že postupem času získáváte zajímavější a zajímavější věci. A samozřejmě je to cool jako prase. Ale můžeme si rovnou začít mluvit i o problémech tady s touhle hrou, který byly. A to sice, že tady tohle je cool jenom z začátku. Protože hnedka po chvíli už máme i hudbu, super. Takhle z začátku dostáváte změny neustále, vidíte, že musí to konečně uložit. Vidíte, že furt něco dostáváme a bude to lepší a lepší. Už máme barvy. Budeme dostávat lepší hudbu, budeme dostávat lepší grafiku. Ano, postupem času tahle hra bude dokonce ve 3D a bude připomínat Diablo. To je cool. Jo, jenže potom se dostanete ke konci a najednou už nedostáváte žádné změny. Najednou už musíte procházet RPGčkem ve stylu Final Fantasy. A je to velice dobře udělaný, to jako neříkám, ale najednou musíte grindit trošku, musíte získávat levely, abyste se někam dostali a najednou to přestane být taková zábava jako z začátku. To jsem vám právě řekl asi největší problém s celou hrou, protože ta hra je jinak super. Jo, jako o tom žádná, ta hra se hraje a už máme dokonce i příběh. Přeskočíme, protože v podstatě není potřeba. Časem se ten příběh stane docela zajímavý. Ale není to nic extra, můžete sbírat hvězdy, které jsou samozřejmě sběratelské předměty, jak jinak. A jako... Fuck. A jako procházíte tady tou zajímavou evolucí, úplně nahoru, že jo? Máme lepší displej. Já se jenom těším, až dostaneme některé věci, které jsou nehorázně potřeba momentálně, třeba jako zdraví. Protože jak jste si všimli, momentálně umřu na jednu ránu. A musíme mít trošku lepší pohyblivost, aby jsme se tam dostali, tudíž to asi někde získáme. A myslím, že se nepletu tak tady. A už se můžeme pohybovat kam chceme. Aby jsme tam prošli, tak musíme mít, myslím, 3D, aby jsme přetli akorát nějaká sračka. Tak,
teďka se můžeme konečně dostat tady, uložíme si to díky bohu. Tak, doufám, ups, že tady nechcípnu. Nádhera. Ne! Já si myslel, že jsem umřel. Tam ještě nemůžu. Dostaneme tady k inventář. A ne, tohle je inventář. A tady uvidíte většinu té hry. Tady začínají problémy. A to stanu až tady, jo. Na téhle obrazovce strávíte většinu času. Jo, je to fajn. Je to taky trošku možná moc nahlas, jak se mi zdá. Je to dobře povedený klon Final Fantasy 6. Později, až se dostanete do 3D, tak budete mít i Final Fantasy 7. A jako, jo, funguje to, je to super, ale potom, teďka myslím, dostanete ještě pár vylepšení, ale potom už ty vylepšení přichází strašně pomalu a je to většinou filler. Tady ten začátek té hry je asi to nejlepší. A já to tady mimochodem strašně rychle přeskakuju. Teďka jsme dostali už jméno tady tohohle. Jsme chtěl. Oh shit. No tak. Oh fuck. Já nevím, jestli mi tohle vůbec něco dá nebo ne. Možná místo na uložení, já už si nepamatuju upřímně. No tak. Ne, to je tamhle. A funkční, tak já nevím, co mi tohle dá. A tady. Máme vesnici. Tady jsme, myslím, strčka ztratili nějakou truhu. A ještě nemůžeme dovnitř? Ne. Asi jste pochopili, že teďka někdy dostaneme schopnost dostávat se do míst. Kde je ta truhla? Já vím, že tady někde je. Jo, teďka můžeme už vlíst do bráku. Ale protože jsme malý děcko, tak se s námi nikdo nebude bavit. Můžeme se to uložit, můžeme se vyspát, to... Jestli jste vyrůstali na videohrách, tak tohle všechno vám bude strašně povědomí a je to cool, jako neberte mě špatně. No tak to jsem nechtěl. Je i to cool. Každý vylepšení je nehorázně super. Já se zdá, že na tu hru můžu nadávat, ale tenhle začátek je fakt nehorázně cool. Já mám pocit, že tady teďka vůbec nemusím nic dělat. Tady ten začátek je nehorázně super, protože fakt furt se něco děje a... To nemůžu? Já můžu jít semka, tohle je důležitý. Jep. Tady si vezmu totiž tohle. A je ze mě dospělák. A najednou se mnou lidi budou bavit, budou mě prodávat věci a tak dále a tak dále. Tady myslím vůbec nic není, že? Nebo jo, tady je myslím karta, jep. Později v téhle hře bude i karetní hra a tady ty karty budou sloužit ke hraní. Ale co říkám, ten začátek je super, ale fakt jak se dostanete potom dál. Co je tohle, jo. Jak se dostanete dál, tak se z toho stane fakt jenom grinding, neustále budete muset furt bojovat s nepřátelama. Není to prostě ono. Pak jak jsem říkal... A já si musím koupit nějaký věci. Jak jsem říkal, je tam potom i Diablo klon. Ale ten je tak... tak... napůl udělaný. Že to prostě není to dobrý Diablo klon a... Není to ono. Já bych vám to rád ukázal. Možná... A tady. Tohle jsem si asi nevšiml. Koupit, jo, koupíme si meč, můžu si koupit i brnění, nemáme to prachy, můžeme něco prodat, ne. Ok, tak už máme lepší meč. Já možná tohle video potom stopnu a ukážu vám až, jak to bude vypadat po chvíli.
Uhnej s tím už konečně. Co? Oh my god. Neříkejte, že jsem to právě posral. Já jsem tohle... Z tohle si pamatuju posledně. Že jsem si říkal, co by se stalo, kdybych to posral. Já jsem to omylem posral. A... Já nemám peníze na to, chci koupit brnění, ale mě nepustí dál bez lepšího brnění. Whoops. Aha, tohle by mohl být problém. Ale mimochodem jsem rád, že jsem to takhle popletl, protože teďka mě zajímá, jestli tady v téhle hře mají takovýhle systém, kde vyloženě můžete to naprosto pokazit. Prodat. Já nemůžu prodat ten meč zpátky. A já nemám dost peněz, 150 v životě neseženu, i kdybych prodal oba ty lektvary, tak mám pořád jenom 80. To už máme 100 něco. 120, 130, 130. To je pořád málo. Tady žádný peníze mi si nenajdu. To je zajímavá věc. Tady v tomhle něco, ne? Já doslova nemám šanci se dostat dál. Haha. Jsou mi věci. Tak tady máte další problém s touhle hrou. A to sice, že... To není možný. Není možný, aby mě dali možnost utratit peníze na meč a pak mě nepustili dál. Tomu odmítám uvěřit. Cože je tady nic, myslím, že? Jo, tady byly už těch 80 nebo kolik. Nebo bylo to tady? Pustí mě nějakým způsobem dál. Já to nemůžu prodat. Nemůžu odhodit. Ha. Heleme se. Vydržte chviličku. Tak vítejte zpátky, moje chyba, já jsem idiot a já jsem si neuvědomil, že už teďka začíná ta část hry, kdy musíte grindit. Protože já jsem tu hru začal znovu od začátku a uvědomil jsem si, že i když jsem měl, kolik peněz jsem chtěl a sebral jsem všechno, tak jsem měl jenom 140 a na to brnění potřebuju 150, tudíž ať chcete nebo ne, nebudete mít dost peněz, takže jsem si koupil ten meč a budeme muset tady teďka chvilku chodit a sbírat peníze. A představte si tohle krát 10, to je asi tak konec hry, abyste měli všechno to brnění, co potřebujete a tak, tak budete muset neustále hledat příšery. Na jednu stranu, ano, je to nostalgický, protože takhle to dřív opravdu chodilo, ale na druhou stranu je to, by to mohlo být trošku zkrácené. Snad mělo být akorát, ne. Kolik jich mám? 240? Ne, to určitě není dost. Něco tam stojí, myslím 300, něco stojí 150. Potřebuji minimálně 500, 600 aspoň. Takže budeme spolu chvíli grindit, ať vidíte, v čem ta hra 90% spočívá. Tak. Naštěstí jsem si koupil aspoň ten meč, takže nebudu muset už teďka zabíjet je na 5 rán, ale na 1 ránu. Teď akorát problém je vůbec najít.
Snad mělo být dost. Ještě možná tak jeden, a tak... Můžeme jít konečně dál. Ne, tohle není, co potřebuju. Já doufám, že mám na všechno. Je tam ještě jedna ta special karta, ale já si ji nebudu kupovat, protože... na ty karty kašlu. Koupit. Jo, to je 300. A... Protože co? Ne, aha, protože Phoenix Down je něco jiného než... Oh my god, asi to koupil. Já můžu to prodat naštěstí. Jenom za část ceny, ale já potřebuju hlavně tady tohle. OK. Já jsem myslel, že tam je brnění a třeba kalhoty nebo něco takového, že to jsou dvě položky. Já jsem se to přečetl špatně. Fajn, takže můžeme konečně jít dál. Díky. A co pak tady máme? Jsme zpátky na mapě. Někdo volá o pomoc, tady získáme konečně naše přítelkyni, která nás umí léčit, což se velice hodí. A jmenuje se Kairis. Co jiného než příšery? Myslím, že ne. Jestli si to dobře pamatuju, tady není vůbec nic. Přesně tak. Tady zrovna někdo musí zvonit. OK. Najdeme zpátky a tady to na chvilku utnu, protože tady bude dlouhý dungeon zbytečný. A ukážu vám potom, až se bude další velká změna. Jde zatím čo. Tak, vítejte zpátky. Tady tohle se vám trošku zrychlil, abyste viděli, jak moc se bojuje, hodně, až to otravný, a tady máme konečně 3D. A upřímně musím... Tady máme lepší hudbu. Vypadalo to mnohem líp ve 2D. Myslíte? A konečně máme tady tohle. To je nejdůležitější věc v celé hře. Fanoušci samozřejmě poznají, že tohle je víceméně Zelda. A ups. Teď mi asi všechno, co vám ukážu. Po tomhle už totiž není moc změn. A to je ten problém s touhle hrou. Tady není... Sakra. Tady není dost změn. Po tomhle už získáte jenom... co ještě získáte? Trošku lepší grafiku. To by mělo být snad za chvíli, k tomu se možná ještě dostaneme. Vzpomenu, kud mám jít. Myslím, že jsem nahoru. Nebo jdu zpátky tam, odkud jsem přišel. Jdu zpátky, odkud jsem přišel, že jo? Jo, tady jsem byl. Kam mám se krajít? Ale jak říkám, dostanete akorát lepší grafiku.
a potom dostanete ten slavný Diablo klon, který není moc dobrý. A to je všechno. Takže jednoduše říct, co říkám, trošičku lepší grafiku. A co říct o Evolent, abych to nějak ukončil. Není to špatná hra, přímě. Je to dobrý, ale uložíme si to. Na tohle jsem předtím Weeper zapomněl. Není to špatný, ale strašně málo to pracovalo s tím, co to mělo. Mohla to být super evoluční zábava, ale ve skutečnosti tam toho moc zajímavého nebylo. Nebo není. Ale právě proto se těším na Evolent 2, která právě vyšla a podle traileru, který vám možná pustím na konci tohohle videa, tak dvojka vypadá, že bude mít mnohem víc věcí a že bude mnohem zajímavější a že dvojka bude konečně to, co měla být jednička. Takže se uvidíme u dvojky, kterou budu samozřejmě letsplayovat a budu doufat, že bude trošku lepší než jednička. Jak říkám, jednička pořád stojí za zahrání, je to pořád velice dobrá zábava. Tady máme tu lepší grafiku. A jestli se nepletu, možná dostaneme teďka ty lepší v souboje. Tady máme konečně tu pořádnou grafiku a to je víceméně všechno. Tady by teďka byl dungeon, ale tenhle už je strašně zdlouhavý a relativně nudný a od téhle chvíle už nedostanete v podstatě skoro nic nového v téhle hře. A to je problém, protože zbývají ještě aspoň 4 hodiny, než to dohrajete. Takže to je Evolent 1, jak říkám, není to špatná hra, ale strašně málo si hrála se svým tématem. A tady je malá ukázka Evolent 2, kterou si velice rychle zahrajeme na tomhle kanálu, možná zítra už nebo pozítří a do té doby mějte se krásně.